Přátelé, já si myslím, že na čas, abychom si konečně taky dneska trochu zasoutěžili u Gambrinusu městečka zábavy. Takže koukám, že se vás tam pár nachází kolem naší splašené plechovky. Tak si dáme závody na splašené plechovce. Já tady pro vás vyberu hromadu pěkných cen. Děláme takový velký malý pod Gambrinusu. A zhruba za 3 minutky můžeme začít soutěžit. Takže ještě máte poslední šanci trošičku natrénovat a budeme si zasoutěžit na splašený plechovce. Uvidíme, kdo z vás tam vydrží nejdýl. Tak, já si myslím, že bychom mohli začít soutěžit. Budeš jako první soutěžícího dneska. Ne, v pohodě. Zatím jsi první, takže vlastně nemá žádný limit, jinak soutěžit můžou kluci i holky. To znamená, že holky budou mít o 10 sekund to usnadněný, pokud